Zdarec lidičky, já jsem youtuber Mr. Tool a vítám vás u mého nového videa. Tohle je nová série nových videí, která jsme na serveru Super Pařba. Kdo ji nezná, tak ať se podívá na YouTubeku. A tady budeme dělat takové úkoly. Prostě dívejte, dáme lomeno info hlavní a získejte řidičský průkaz. A dostaneme do banky 50 000. Teďka peníze docela hodně potřebujeme. Budeme začít znova jako teďka. Takže jsem trošku nemocný, takže mluvte moje mluvení. Máme si motorku, tahle motorka má hodně nafty. Já nesnáším, třeba jsem měl s trakem, kamionem jako to. A měl jsem strašně málo nafty a pak mi došla a pak jsem nemohl nic dělat. Bylo docela dobrý. Takže, teď si uděláme ten řidičák. Motorku si tady necháme, doufám, že nám ji někdo nečorne. Takže na motorku, vidíte, první pořízení zdarma. Takže necháme, dokud to načte, vypneme rádio a jedeme. Ach jo, už to máme zničený. Třeba nedostaneme. Yeah. No to nebrzdí ani. Jo, dobrý. Takže doleva. Máme hezky rozmácené auto, hehe. Ale na to má stovku, no 64. Stav 96. Takže dobrý. Takže pozor. A kdybyste řekli, že mluvím málo, tak mi řekněte. Jo? Takže musíme si zatím zajet. Tady. Pojedeme. Prodám dům ID 59. Je tady 59. Jo, matko. Pardon, že to seká, ale já mám, teď se mi něco stalo s počítačem, takže za chvilku, za pár dní se mi to spraví. Takže doprava. Vidíte, mě to seká, ale pak se to nebude, až děláme ten řidičský průkaz. Pak něco zkusím s tím udělat. Určitě další díl bude lepší, se nebude sekat. A to? Uděláme řidičák a uděláme řidičák na motorku. Nebo na něco jiného, prostě ani můžeme, co se to seká fakt. Nebudu muset pak něco odinstalovat. Doufám, že nám to projde, že mám takhle zmlácený to auto. A jinak, to je můj nový kanál, jako, já jsem se přejmenoval a já jsem se jmenoval jiným jménem a já jsem se prostě chtěl změnit. Tak jsem se změnila, mě všechny videa se zmizely, takže musím dělat znovu a teď se mi to nějak seká. Divně. Za chvilku tam budeme. No, pardon, že mám takový lagy, ale za to nemůžu. Dobrý. Jo. Pak jinak si můžeme udělat na nákladák, ale ten uděláme až v dalším díle. Takže no, nebudeme krást prašova, ale kdo tady je? Nějaký hláč. Můžu okrást někoho, vydírat.
Jenom se někoho ptám, že na tohle se možná to nejde. Dotaz. Můžu dát u mafie ruské. Ach jo. Pardon. Kde je stále? Jo, je to jeden admin, takže dobrý. Pardon, že se to tak seká, já nevím, čím to je. Takže zatím jedeme se zaměstnat k nějaké práci, třeba opravdu taky. Třeba k rybářům. To je lomeno help, navigace, aha, to není ono. Navigace. Tak. Tak dojedeme tam a já teďka musím být chvilku, jenom někam musím jít. Jedeme? Za chvilku tam budem, to bude hnedka. Wow. Jinak budu natáčet pár nových filmů s kámošema. Dneska natočíme jeden. Wow, pozor. On nás mlátí tu motorku, pak si musíme přijet zpátky. Víte? Tam se blížíme. A hlavně přes nos musíme. Pak uděláme nějaký racy, pak testování aut je rychlejší, jestli nějaký obyčejný auta, jako Bullet nebo to. Tady je taky to. Jo, takže zaměstnáme se ve fishing rybářů. Lodní průkaz, aha. Tak já bych to zatím tady ukončil, jako to. Já vím, že to je nic, ale udělám hnedka další díl, že já si musím ještě něco udělat, takže zatím zdar, já vím, že se to nepovedlo, ale zatím zdar. Dejte like, odběr na to.